Mlíko z Rozy, já vás zdravím. Jdeme se podívat na vás, co vás čeká v celém roce 2024. Začínám vámi, protože jsem dneska byla v komunikaci, zapálila svíčku, v komunikaci s kamarádkou Kozoroškou, kterou samozřejmě tak tady zajímá moc, co se bude celý ten rok 2024 dít. Takže začínám vámi, tak jako začínám klasické horoskopy a jdeme se na to podívat. Nejprve začneme všeobecně, pak se podíváme na práci, na lásku, podíváme se nějaké zdravotní předpoklady, i když to může být u někoho, jak jsem říkala, sporné, protože vždycky záleží i na tom ascendentu a na vlivu jednotlivých planet a dalších věcí. Přesto všechno prosím te nahoře, jak se říká, všechny svatý, aby mi pro vás dali poselství, znamení, na co se můžete v tenhle ten krásný rok 2024 těšit. Každopádně my, jak jsme teď byli na kurzech, nebo jsem pořádala tarotový a numerologický kurz, tak jsme se samozřejmě dívali vůbec, co svět přinese, jaký ten rok 2024 bude. A musím říct, že z 98%, tam samozřejmě každý do toho vkládal tu svoji energii, ten rok pro nás, nebo celosvětově, já vím, že se to nedá úplně říct, protože jelikož je prostě všechno vyvážený, tak někde pořád bude humbuk a někde bude taková ta nirvána. Přesto všechno ten rok bude plný úspěchu, ať si to každý přebere, jak chce. Tak z toho mám velkou radost a teď jsem zvědavá, co se vám tam ukáže. Mám tady na pomoc i cikánské karty a jdeme na to. Úplně mě to teď zastavilo. Ještě vyčistím nad svíčkou a jdeme na to, Kozorozy. Hned karta, která se ukázala ve spod balíčku, je karta císařovny. Takže pro vás, moji milí, je nachystána hojnost, rodina, zázemí. Císařovna má i takovou tu schopnost brát věci do vlastních rukou, stejně jako třeba, kdyby se nám tam ukázal císař. Symbol 3 je číslo života, komunikace, tvořivosti. A císařovna je symbol karty nebo symbol velké arkány, života, zrození, nápadů, prostě rodiny jako takové. Takže, milí Kozorozy, tohle bude to, co vás bude celý ten rok provázet. Sebevědomí, zdraví, péče, přátelství, láska, správné rozhodnutí a že se nemusíte bát i třeba opravdu vzít tu zodpovědnost, a když třeba někdo z vašeho okolí, z rodiny, z přátel, z práce bude váhat, můžete si dovolit rozhodnout za ostatní. Já vím, že se třeba každému nezavděčíte, ale za pár týdnů, měsíců každý pochopí, že jste udělali správně. Tak, teď žádám ty nahoře, aby nám dali pro vás poselství všeobecně, na co se těšit. Tak, máme tady pětku holí. Tak, zase, první dojem může být takový, že je to spor, že tam jsou konflikty. Ano, to může nastat. Může to být přesně taková ta nervózita, že vy můžete z pohledu toho, že vy jste stabilní, držíte se svého, nechcete se nikomu montovat do života, spíš jako, že čekáte, tak tohle může být vaše vnitřní nervózita, že už není dobrý čekat, ale že je právě spíš dobrý a správný jednat. Pětka holí nemusí být ani konflikt, který se vytváří venku, ale je to opravdu ta vnitřní nervózita, že máte s něčím pohnout vy sami. Přesto všechno bych tu kartu vnímala, abyste se zaměřili na svoje zažívací prostě potíže, na bříško, na žaludek, protože ta pětka holí s tím žaludkem a s tím trávením a střeva je spojená. Tak zkuste i něco pro sebe udělat. Já neříkám, že musíte držet hnedka nějaký hladovky, diety, ale zkuste se jenom zaměřit na to, jak se stravujete, pod jakou energií jíte, zkuste se při jídle zastavit, nebo se, já vím, že by se mělo věnovat jídlu jako takovému, ale zkuste při jídle třeba nečíst zprávy na internetu, a zkuste si k tomu teda, když už tak vzít nějakou hezkou knížku, nebo si pustit hudbu, nebo koukat z okna. Snažte se zaměřit na to, jak se stravujete. Nejenom tedy jako co jíte, ale jak jíte, jo? S kým jíte, kam chodíte, do jakého prostředí jíst, jestli jíte u stolu nebo ve spěchu.
To všechno je spojený s kartou pětka holí, jo, s tím sporem, s tím žaludkem. Takže u někoho to může být nervózita z něčeho nového právě, protože překračuje už tu zónu komfortu. U někoho to může být spojeno právě s tím, že ho strašně štve, že z té rodiny a tak dále se nedokáže nikdo rozhodnout, takže to udělejte za ně. A pro většinu kozorohů tam vnímám právě to bříško. Zajděte si k lékařům, k léčitelům, zaměřte se na ty bylinky. Jak říkám, úplně já nejsem žádný zastánce žádných diet a podobně. Přesto všechno vím, že co hodně dělá, kdo pracujete s ajurvédou nebo i cvičíte jogu nebo cokoliv, tak prostě víte, že energie, jak vaříme, co jíme, od koho jíme, kde se stravujeme, z jakého talířku jíme, to všechno je energie, kterou vkládáme do bříška. A to se nám všechno odráží. Takže zkuste se na to zaměřit. To je poselství na rok 2024. Tak, teď mě jako druhá zpráva napadla práce. Práce, podnikání, finance. Uvidíme, co se ukáže za kartu. Třeba vytáhnu dvě, ale jdeme na to. Po pracovní a finanční stránce nebo podnikání, moji milí kozorozy, jak kozoroštěnky, jak kozoroštěnčata, eso pohárů. Eso poháru je sice karta z celého paklíku nejkrásnější na lásku, ale eso poháru přináší uspokojení, takový to wow, já mám, já můžu. Nejspíš to možná bude tím, že tak jasně, někomu z kozorohu, protože císařovna je spojená i s domovem, tak někomu se splní bydlení, stěhování, dodělá rekonstrukci, nebo prostě si pořídí domů to, co si přálo, nebo na zahradě něco. Záleží na mužích, na ženách, co ohledně domova si přáli, dodělat garáž, nějakou přístavbu, konečně narazíme na vodu ve studni. Bude tam toho hodně, co se týče domova, financí, financování, splnění snu. Co se týče práce, tak u kozorohů tedy tímto tak nějak prostě vnímám takový ten soulad, že nečekám tam žádný zvraty. Možná to bude nervozita, že jste třeba nastoupili do nový práce nebo vás čeká nová práce, ale přesto všechno ty finance, které se tady ukazují skrze kartu ESO poháru, jsou spojený s takovým tím klidem jako wow, já vlastně všechno mám. I bych doporučovala, abyste nějak nehrotili a neřešili peníze v roce 2024. Oni tak nějak budou pořád přicházet, budou, prostě budou. Užívejte si to, hned je otáčejte. Z nějakého důvodu prostě nějaký hned otáčejte. Jo? Prostě berte to tak. Vy se na mě pak třeba za rok vzpomenete, jo? Takže otáčejte je. Užívejte si těch penízek, užívejte si hojnosti, užívejte si domova, kdo z kozorohu miluje ten domeček, zahrádku, byt, to, co doma si chcete pečovat. Kdo z kozorohu miluje to cestování a nějaký dobrodružo, investujete do nějakých svých koníčků, projektů, udělejte to. Peníze, finanční stránka i pracovní stránka vám budou vytvářet uspokojení. Takže nic nehroťte, nerozčilujte se, buďte v klidu, to napětí si většinou vytváříte sami, protože vy třeba něco řešíte, jste z něčeho nervózní a pak, když byste se zeptali těch lidí okolo vás, tak jako všichni říkají, a ty nad tím přemýšlíš, ty toto řešíš? Jo, takže zkuste se i zamyslet nad tím, já vím, že prostě jste, jaký jste, ta vaše povaha, to je v pořádku, ale zbytečně se rozčulujete nebo nervujete kvůli něčemu, co nikdo jiný neřeší, tak se na to taky vykašlete, teď není čas nic řešit, teď je čas milovat, milovat domov, jakýkoliv zázemí, lidi, milovat peníze, a užívat si jich, žít v takovém tom flow, nic nehrotit, pokud už jakoby nepotřebujete nic investovat, neinvestujte, prožijte ten rok, v tom dobrým slova smyslu, ne přežijte, ale prožijte ten rok a kdo čeká na to, jako wow, ten byt, ten dům, to něco, tu hypotéku, něco, splní se vám to. Tak, teď jdeme na lásku a na vztahy. Šestka pohárů. Tak, výhra v loterii. Ono je to takový zvláštní. Ono totiž, víte, no prostě, kdo třeba sledujete astrologii. Víme, že rok 2024 fakt bude fajn. Víme, co pak přichází 2025, 2026.
Tahle karta, kdo si vytáhnete své taroty, pokud doma máte své tarotové karty a podíváte se na šestku poháru, tak tady vidíme krásnou kartu, že slečna nebo paní se tady prohlíží fotky, má tam z těch obrázků a vzpomíná. Ona ta karta jako taková se jmenuje rozkoš, každý má nazvaný v tarotu jinak, rozkoš, milování, dobrodružství, pro přežitek i třeba, to je v pořádku, užívejte si, protože čas běží. A budou věci, které už nebudou. Lidi už, který nebudou. Tahle karta nás informuje o milování, o intimním vztahu, o lásce, o rodině, prostě o těch věcech, které teď máme a měli bychom si jich užívat teď. Já bych teď jenom lehce navázala na to, co jsme třeba taky řešili i teď o víkendu s dámama na seminářích, o pocitu vlastnění. Už jsem se o tom určitě zmiňovala dříve, kdykoliv, možná vícekrát. My máme totiž pocit, že když něco máme, získáme, milujeme, bydlíme, pracujeme, že by bylo fajn, kdyby to jako bylo až do té smrti a tak. A to už je pocit vlastnění. To už je něco takového, že jako na tom lpíme a myslíme si, že to neskončí, protože už jsme se to jako na růžovo vybarvili a pořád to přirůžováváme a přibarvujeme. A najednou bum, ono se nám něco posejří zlomí se to, rozbije se to, odejde to, umře to, prostě ať už je to cokoliv, tak nic nám nepatří. Tak tady ta karta apeluje na to, že je důležitý se zaměřit na to, když už teda chci, aby něco mi fungovalo až do smrti, tak se musím podívat na to, jak se tomu věnuju. Ať už se to týká čehokoliv, to vlastnění, jo. Jak jsem se k tomu chovala z minula, jak se tomu chovám teď a podle toho, když to zítra skončí, tak já si řeknu, ano, je to strašný, můžu se zhroutit, odpadnu na půl roku, na rok, ale pořád se budu říkat, sakra kurňa, já jsem se to užila v té práci s tím koníčkem, s tím člověkem, s tou kamarádkou, s tou maminkou, s tím tátou, s dětma a nebudu litovat. Bude mi to líto, že to není, ale budu vědět, že jsem pro to udělala maximum a jste si jistí tím, že děláte ty věci, jakože já vím, že jsou dny, kdy jako maňána, nic neřešíte, jste jako laxní ke všemu, to je normální, to máme všichni, ale tak jako by všeobecně, jestli třeba 90% těch dnů jste spokojení, pomazlíte se, pohladíte se, řeknete si hezký věci, zavoláte přátelům, napíšete rodině nebo někomu. Jste spokojení s tím dnem? Já vím, že třeba každý den do chůry chodíme do práce, že jo, tak prostě někdy ty dny jsou jako, tyjo, proč už nejsem někde v důchodu nebo rentier. Jo, v pořádku, to je lidský. Ale pořád jako jste rádi, jako super, mám práci, super, mám kde bydlet, užívám si to, těším se domů, dám si s chlapem kafe nebo půjdu s přítelkyní si koupit něco dobrýho, se jdeme na nákupy. To je jedno, může to být maličkosti. Prožíváte to na maximum, že když by to zítra nebylo, tak si řeknete, ale bylo to hezký, my jsme se každý den ten užili jako spolu, hezky, nehádali jsme se, bylo nám krásně. A o to jde, o tom jde tady ta karta. Takže na vás, milí kozorozy a kozroštěnky, apeluju, abyste se opravdu každý den, ráno nebo večer, to je jedno, v průběhu dne, to je jedno, kdy zamysleli nad tím, jak plníte ten den. Jsou tam povinnosti, jsou je tam únava, jsou tam nervy, ale je tam pořád takový to, ale já jsem za to vděčná, já opravdu jsem šťastná, jsem šťastný, že tohle, protože to vám bude odbourávat ten pocit vlastnění a když pak něco nebude, protože prostě bude doba, jaká bude, a když něco nebude, tak vy si řeknete, ale já jsem se to kurně pořádně užil, jo, nebo pořádně užila. A o tom je karta šestka pohárů. Koho by to samozřejmě zajímalo, zkuste si ji jakkoliv vygooglit, přečíst ve svých příručkách, knížečkách, co máte, nebo si hoďte na Google šest pohárů nebo šest kalichů, může být jinak nazvaný. Podívejte se na ní a přečtěte si ji, třeba vám tam ten řádek jeden vykoukne a budete hned vědět, o čem třeba mluvím, nebo něco tam bude pro vás. Vemte si, že spousta knížek, já také s dovolením tady odložím, že máme třeba
já nevím, máme tady, vezmu teď třeba knížičku tady od Andělů, a někdo máme různý knížky, jestli máte doma různý psychologický knížky, nebo různý povídky, nebo takový ty básničky, citáty, tak vy můžete vlastně jakoukoliv knížku, i příručku od karet, nebo já nevím, cokoliv, otevřít jako orákulum. Tak. A teď mi tady vyšlo Anděl zdravé výživy. No tak vám to tady vyšlo dobře, vy tady máte tu pětku holí, že jo, na ten žaludek. Ale jo, že můžete opravdu i jakože se otevřít něco, přečíst, něco na vás vykoukne. A takhle bych právě si přála, abyste si třeba pak někde, kdo nemáte taroty, abyste si vygooglili celý poselství šestky pohárů. Jo, protože každý autor, každý to tam má popsaný, ano, to, co říkám, ale svým jazykem. A vždycky tam je potom třeba jeden, dva, tři řádky v čemkoliv, který vás zaujmou. A to je právě to poselství. Takže proto apeluju, abyste, milí kozorozy a kozoroštěnky, opravdu, já vím, že to slovo nerada používám vědomně, ale abyste fakt na plný pecky, na plný koule užívali života, užívali lidí, který teď okolo sebe máte, jak žijete, co máte, co vám patří, co teď máte, co čtete, co nosíte, abyste si toho užívali, protože až jednou to nebude, tak vy toho nebudete litovat, protože budete říkat, jo, ale to byla jízda, mně se to líbilo. Ano, já neříkám, že se z toho nesesypete, jo, protože každý jsme jinak citlivý, někoho to odepíše cokoliv na měsíc a někdo je rok na odpis, protože prostě se zhroutil, protože někdo odešel nebo něco. Ale to je v pořádku, prostě každý se vyrovnáváme s něčím jinak. Přesto všechno nevlastněte, nesnažte se nic vlastnit a uživěte si to teď, protože pak vás nebude mrzet a nedej bože na smrtelný posteli, že jste něco zanedbali a neudělali. Tak jdeme se schválně podívat na ty zdravotní nějaký ty predikce, co se nám tam ukáže. Tak, no, tak já si myslím, že kozorozy můžou skály lámat a přejít Himaláje. Eso, mincí, mince jsou spojený s kostma, s tou naší kostrou, s tím naším skeletem. Takže Eso mincí vám, milí kozorozy, dává do vínku na rok 2024 stabilitu, energii, víceméně čas bez úrazů a to, že vám nehrozí žádná vážná nemoc. A pokud něco řešíte, pokud je tam prostě něco, z čeho jste nervózní, oslabená imunita, nějaký drobný zákroky, je to v pořádku. Vždycky se někde odrazí nějaký nazhromážděný stres z toho, co člověk řeší, je to v pořádku. Přesto všechno vaše zdraví, Bohem dáno, bohama, bohyněma, andělama, je dáno jako stabilní. Takže to je váš rok 2024. Co by vám třeba, jo, teď mě tak napadlo, co by vám chtěl vesmír říci a já hned potom vezmu ty cikánský karty. Vesmír vám chce, moji milí, říci, že v sobě objevíte skrytý potenciál. Tak jako se mrkněte kdekoliv na Google, šest pohárů, tarot, mrkněte se i na blázna. Blázen, zase děvčata, ženský, všichni, co už byli na kurzech nebo co mají taroty, ví, že jakmile se tato úžasná, divoká karta ukáže, vím, že třeba pro vás pro zemský znamení to úplně není jakože wow, ale vesmír má pro vás toto poselství, to vám chce říct, že vy díky i vlastně možná té pohodě a tomu, že se třeba dohodnete s dětma, s manželem, s maminkou, s tatínkem, s někým, že se dohodnete tak jako jo, tak tam pojedeme, tak to uděláme, tak to postavíme, tak to namalujeme, tak to uvaříme, já nevím něco. A vy najednou zjistíte, že v sobě máte skrytý potenciál. Blázen totiž ukazuje, že nevíte, co ve vás je. A skrze všechny ty věci spojené s rodinou, se zdravím, se vzpomínkama, vy třeba řeknete jako mamko, ano, co ty si jako chtěla dělat, nebo kam jsi se chtěla podívat, nebo co jsi si chtěla dřív jako uvařit, ochutnat něco, nebo táto, jo. A teď najednou táto řekne, jo, já jsem vždycky chtěl vidět, já nevím, maďarskou formuli, jít do Maďarska, jo. A vy najednou prostě jako pojedete a řeknete, tyvo, když mě to tam vlastně líbí, tamhle se mi to líbí, líbí se mi koukat na auta, jo. Teď mě napadlo toto, ale blázen ukazuje skrytý potenciál, ukazuje něco spontánního, co vlastně vy s tou rodinou uděláte, co jste si třeba přáli nebo jste se báli překročit, udělat. A v tu chvíli vlastně ty splněný sny a ta rodina a ty splněný přání a to, že není čas odkládat, právě protože se blíží rok 2025 a 2026, tak najednou vlastně zjistíte, jako ty bláho, to mě baví, to je úžasný, takový to zjištění, co vlastně umíte.
Takže to je pro vás vzkaz, milí kozorozy. A já teď jdu vzít do pacek cikánské karty a podíváme se na to, co vám cikánské karty chtějí říct. Tak, když mě to zastavilo, tak já teď už... A je tam cesta. Takže ta cesta je i trošku s tím bláznem spojená, protože to je opravdu cesta jako taková, splněný sen, přání. Ta nástup do nové práce, může to být o stěhování, to ESO poháru, ten majetek, ty peníze splněné s tou rodinou. Takže cesta, změna, ať je to pro vás jakoliv jako šokující, protože jste kozoroh, kozoroštěnka, tak přesto všechno je tam cesta. Cesta je dobré znamení. A cesta je co? Jsou to nohy, pohyb, kyčle, klouby, kolena. Takže hurá, všechno bude fungovat. A teď to teda vytáhnout, tu kartu. A co je fajn, vdova, my se nelekáme, my víme, že vdova, vdovec je stejně jako v tarotových kartičkách karta smrt a ta neukazuje fyzickou smrt, ale ukazuje přesně, když jsme se bavili o kartě šestka pohárů, že nám nic nepatří a že vlastně cokoliv vlastně skončilo nebo cokoliv víme, že může skončit, tak my vlastně s vděčností můžeme říct, když to bylo krásný, když jsem tomu dala maximum, když jsme se tak hezky užili, nebo tak hezky se mi v té práci pracovalo, je sice fajn, nebo takhle, je mi líto, že firma skončila, nebo něco, ale mně se líbí, co jsem se naučila, jaký tam byl kolektiv a máte vlastně ty hezký vzpomínky, jo? Já vím, já už jsem trošku taková jakože narušená, jak to říká, taková prostě... Že i když se stalo něco špatného, tak já to někde v tom šuplíčku mám daný, ale já i přes ty hnojníky si vybavuju ty hezký věci. Jo, takže i když mi někdo řekne, a tam a já, jo, ale přesto všechno se zasměju nad zážitkama s člověkem, s kterým jsem se třeba jako rozkmotřila, už se s ním nestýkám, tak přesto všechno pak si vybavím nějakou dovolenou, nějaký výlety, protože já většinou ty cesty a výlety a hrozně se směju, co jsme tam zažili a řeknu si, jo, to bylo krásný. A vůbec jako neřeším, že před 5 lety se něco stalo. Ne, vůbec. Prostě jsem už takhle takový úchyl, že prostě mám, je mi dobře, když se zachovávám ty hezký věci a přesně takhle by to bylo, mělo být, milí kozorozy, u vás. Že prostě do šuplíku odstraňte ty nepříjemnosti, protože prostě stalo se, my se z toho neposejříme, nebudeme se tím hnojit život, nebo i když hnojení je fajn, ale nebudeme se tím hnojit energii. A spíš jakoby poděkujeme a budeme vzpomínat na ty hezký věci. Právě proto, že víme, že nám nic nepatří a že i vlastně v tomhle životě může cokoliv skončit. A my máme prostě ten čas věnovat naplno. I když jsou tam povinnosti, když je tam únava, jaký den brzo odpadnem, bude nás někdo prudit v práci, budou nás zlobit děti a naštvená z mamka. To je dobrý, ale pořád jako ty lidi tu jsou a vy se můžete rozčilovat, můžete brečet, můžete toužit, můžete plakat u filmu. Pořád to jsou emoce. Žijete. Jakmile máte emoce, dokážete se rozčilit, stekat, brečet a milovat a toužit. Žijete. A to je to důležitý. Takže milí kozorozy, poselství pro rok 2024 je, abyste milovali na plný pecky, abyste neřešili, co vám, abyste vůbec neřešili ostatní. Jo, nepřemýšlejte, někdo řekne, já vás taky neřeším, ale někdo, já vím, že je třeba neřešíte, že prostě je vám jedno, co si kdo myslí, ale můžete být nervózní, že třeba něco neuděláte dobře, nebo na někoho budete blbě působit, nechte to být, někdo řekne, ne, vůbec, já jsem si tě vůbec nevšim, nebo jo. Takže buďte v klidu, zaměřte se na energii, na zažívání, na prostě to, co papáte mentálně i do bříška. Zaměřte se na rodiny, na přátelé, neodkládejte, zvelebujte, užívejte si a ani nějak nešetřete. Byla by to velká škoda. Mějte se fanfárově. Čau.